Dneska jsem ubytovaný tak, že přijedu pozdě, ale dostal jsem instrukce k tomu, jak se zachovat. Takže podle fotek, podle fotonávodu se musím dostat sem k téhle krabičce. Už jsem u ní. Kód. Voilà. Merci. První dveře vlevo. Hezký. Tohle mi úplně bohatě stačí. Úplně bohatě mi to stačí. Za mnou je 11. etapa. Tour de France se překlopila do druhé poloviny. Etapa byla absolutně jednoduchá, možná i lehčí než ta do Bordeaux. Rozhodně jedna z nejlehčích, která tady pro mě na téhle tour je. Já jsem zaspal, což mělo ale vlastně v konečném důsledku jako pozitivní efekt, protože jsem se jako aspoň dobře vyspal. Mě dojeli kolegové z hotelu, kteří jeli taky na trasu Tour de France, jeli na první hodnocený stoupání. No a tak jsme jeli v 6 lidech, nebo v pěti lidech. Takže já jsem jim představil ten svůj plán, nebo ten svůj projekt. A oni samozřejmě z toho byli jako nadšení, takže jsem nemusel střídat. Takže jsem se vezl a prvních možná 40 kilometrů asi jsem jel v háku, takže to byla prima. Potom jsem pokračoval dál a už se uzavírala cesta. Ale dnes byl problém v tom, že já jsem měl ještě přesun vlakem, který nemohl počkat. Takže já jsem musel stíhat vlak v 7 hodin večer, čili jsem nemohl nikde čekat. 4-5 hodin, takže jakmile se cesta uzavřela, tak já jsem tak kopíroval tu trasu a měl jsem úplně po trase, ale prostě jsem byl na její dohled. Bylo to, nevím, třeba 60 km jsem takhle jel. A potom, když peloton mě minul, tak jsem se napol zpátky na trasu a etapu jsem dokončil tak, jak jsem potřeboval. Etapa jednoduchá. Jednoduchá, fakt jednoduchá.